1950. The message you are about to hear was written and recorded on a record in 1956 by Earl Nightingale. Poselství, které budete poslouchat, bylo napsáno a nahráno na gramofonovou desku v roce 1956 Earlem Nightingalem. This message is the answer to the question that he had been searching for from the time he was about 9 years old. Toto poselství jsou odpovědi na otázku, které hledal od té doby, co mu bylo 9 let. Earl Nightingale had been born in economically depressed times. Earl Nightingale se narodil v časech ekonomické deprese. As a child, because they were so poor, A jako dítě, protože byli tak chudí, Earl desperately wanted to know why some people grew up to enjoy prosperity, Earl zoufale chtěl vědět, proč někteří lidé mohou užívat prosperity, while others, like his family, struggled merely to survive. zatímco ostatní, jako jeho rodina, strádali a sotva přežívali. Unable to find answers to his grown-ups, A protože nebyl schopen najít odpovědi na otázky od dospělých, Earl began reading everything he could, Earl začal číst všechno, co se mu dostalo do ruky. believing that someone, somewhere, had the answer. A věřil tomu, že někde někdo má odpověď. Many years passed, and when Earl was 35 years old, he wrote and recorded this message. Uteklo mnoho let a když bylo Earlovi 35 let, napsal a natočil toto poselství. It was to be played one Saturday morning to a small group of salesmen during his absence. Mělo se to pouštět jedno sobotní dopoledne malé skupině obchodníků kvůli jeho absenci. When Earl returned, he learned that the message had made such a positive impact on the men Když se Earl vrátil, zjistil, že toto poselství mělo na obchodníky velmi pozitivní vliv. they wanted copies to share with their friends and family. Chtěli kopie pro sebe, aby je mohli pustit svým rodinám a kamarádům. Earl arranged with Columbia Records to duplicate the record to meet the many requests. Earl domluvil s Columbia Records, aby mu udělali kopie těchto desek, aby uspokojil velkou poptávku. Much to Earl's surprise, in very little time, A Earl byl velmi překvapen, když za velmi krátkou dobu, without any real advertising or marketing, bez nějaké větší reklamy a marketingu, over 1 million copies had been sold, bylo prodáno přes 1 milion kopií. and he received a gold record. A on dostal zlatou desku. Earl called the message A Earl nazval toto poselství The Strangest Secret. Nejneobyčejnější tajemství. And this single recording was the seedling A tato první nahrávka byla základem, from which the entire personal development industry grew. ze které vyrostl průmysl osobního rozvoje. And because Earl had discovered the true meaning of the strangest secret, A protože Earl objevil ten opravdový význam nejneobyčejnějšího tajemství, which determines the outcome of one's life, který předurčuje výsledek života každého, he went from poverty to become one of the most highly recognized voices and names throughout the United States on prošel z chudoby k jednomu z nejznámějších hlasů a jmen po celých Spojených státech. and from the West Indies to South Africa. A od západní Indie po jižní Afriku. His daily radio program, Our Changing World, Jeho denní pořad v rádiu, Náš měnící se svět, was the world's most widely sponsored radio program and was heard daily across the United States, byl světově nejžádanější radiový pořad a byl vysílán denně ve Spojených státech, Canada, Mexico, Australia, Kanadě, v Mexiku, v Austrálii, the Bahamas, Guam, New Zealand, Puerto Rico, na Bahamách, na ostrově Guam, na Novém Zélandu, v Portoriku, the Armed Forces Radio, and 30 countries overseas. v armádním rádiu a ve 30 zemích za mořem. I'm Diana Nightingale, and since my husband's death in 1989, Já jsem Diana Nightingaleová a od té doby, co můj manžel zemřel v roce 1989, I have continually looked for new effective ways tak neustále hledám další efektivní způsoby, to continue to share Earl's messages of inspiration with the world. jak můžu dál předávat Earlova pozitivní poselství celému světu. The personal development industry is so vast today, and yet Průmysl osobního rozvoje roste dneska tak rychle, ale i přesto people around the world attribute the strangest secret as being the one message lidé po celém světě označují nejneobyčejnější tajemství jako to jedno poselství, that has most positively affected their lives. které nejpozitivněji ovlivnilo jejich život. I believe you will appreciate the historic value of this original recording. Já věřím tomu, že oceníte historickou hodnotu této originální nahrávky. As you listen, you will notice how the statistics reflect those of the mid-1950s. Jak budete poslouchat, tak si uvědomíte, jak se statistiky změnily od roku 1950. You'll also hear Earl mention the other side of the record. Taky uslyšíte, jak Earl bude říkat na druhé straně gramofonové desky.
But years later, the message is as true and valuable as it was then. Poselství po tolika letech je toto poselství tak pravdivé a hodnotné, jako bylo tenkrát. Now I invite you to sit back, Nyní vás chci pozvat, abyste se pohodlně posadili, relax, and enjoy the original The Strangest Secret by Earl Nightingale. uvolněte se a poslechněte si originál Nejneobyčajnějšího tajemství od Earla Nightingala. I'd like to tell you about the strangest secret in the world. Rád bych vám vyprávěl o nejneobyčejnějším tajemství na světě. Not long ago, Albert Schweitzer, the great doctor and Nobel Prize winner, Není tomu tak dlouho, co Albert Schweitzer, skvělý doktor a držitel Nobelovy ceny, was being interviewed in London. podstoupil v Londýně interview And a reporter asked him, a ho zeptal, Doctor, what's wrong with men today? doktore, v čem dneska lidé chybují? The great doctor was silent a moment, and then he said, Ten skvělý doktor se na chvilku odmlčel a pak řekl, men simply don't think. lidé jednoduše nepřemýšlí. And it's about this that I want to talk with you. A to je přesně to, o čem s váma chci mluvit. We live today in a golden age. Dnes žijeme ve zlaté době. This is an era that man has looked forward, dreamed of, and worked toward for thousands of years. Tohle je éra, o které lidé snili, pro kterou pracovali po tisíce let. But since it's here, we pretty well take it for granted. Ale protože tuto dobu dnes máme, tak si ji skoro ani nevážíme. We in America are particularly fortunate to live in the richest land that ever existed on the face of the earth. Obzvláště my v Americe máme možnost žít v nejbohatší zemi, která kdy vůbec byla na planetě Zemi. A land of abundant opportunity for everyone. Země bohatých příležitostí pro každého. But do you know what happens? Ale víte, k čemu dochází? Let's take 100 men who start even at the age of 25. Pojďme vzít 100 lidí, The time they're... kteří začínají na stejné úrovni ve věku 25 let. Do you have any idea what will happen to those men by the time they're 65? Tušíte vůbec, co se s těmi lidmi stane, až jim bude 65 let? These 100 men who all start even at the age of 25 believe they're going to be successful. Těch 100 lidí, kteří začínají ve věku 25 let, všichni věří tomu, že budou úspěšní. If you asked any one of these men if he wanted to be a success, Pokud byste se ptali každého z nich, jestli chtějí dosáhnout úspěchu, he'd tell you that he did. tak by vám odpověděl, že ano. And you'd notice that he was eager toward life, A všimli byste si, že je horlivý do života. that there was a certain sparkle to his eye, an erectness to his A character, že má zářivou jiskru v oku a odhodlaný odvážný postoj. and life seemed like a pretty interesting adventure to him. A život mu připadá jako velice zajímavé dobro. But by the time they're 65, Ale v době, kdy je mu 65 let, one will be rich, jeden bude bohatý, 4 will be financially independent, 4 budou finančně nezávislí, 5 will still be working, 5 jich bude ještě pracovat 54 will be broke. a 54 bude bez peněz. Now think a moment. Přemýšlejte chvilku. Out of the 100, only 5 make the grade. Z celkového počtu 100 jenom 5 uspělo. Why do so many fail? Proč tolik neuspělo? What has happened to the sparkle that was there when they were 25? Co se stalo s tou jejich jiskrou v oku, když jim bylo 25? What's become of the dreams, the hopes, the plans? Co se stalo s těmi jejich sny, nadějemi, plány? And why is there such a large disparity between what these men intended to do A proč je tady tak velký rozdíl v tom, co ty lidé chtěli dokázat and what they actually accomplished? a co ve skutečnosti dokázali? When we say about 5% achieve success, we have to define success. Pokud chceme mluvit o tom, že jen 5% dosáhlo inovat, tak si musíme úspěch definovat. And here's the definition. A tady je ta definice. Success is the progressive realization of a worthy ideal. Úspěch to je postupná realizace hodnotného ideálu. If a man is working toward a predetermined goal Pokud člověk pracuje za předem určeným cílem and knows where he's going, a ví, kam míří, that man is a success. to je úspěšný člověk. If he's not doing that, he's a failure. A pokud to nedělá, pak je neúspěšný. Success is the progressive realization of a worthy ideal. Úspěch to je postupná realizace hodnotného ideálu. Rollo May, the distinguished psychiatrist, wrote a wonderful book called Man's Search for Himself. Rollo May, vynikající psychiatr, napsal knihu, která se jmenuje Člověk hledající sám sebe. And in this book he says, A ve své knize píše, the opposite of courage in our society is not cowardice, opakem odvahy v naší společnosti není zbabělost, it is conformity. je to konformita. And there you have the trouble today. A tady je ten dnešní problém. It's conformity. Je to konformita.
people acting like everyone else. Lidé se chovají jako všichni ostatní. Without knowing why, without knowing where they're going. Aniž by tušili proč, aniž by tušili kam jdou. Now think of it. Přemýšlejte o tom. In America right now, there are over 14 million people 65 years of age and over. Ve Spojených státech je dnes přes 14 milionů lidí ve věku 65 let a víc. And about 13 million of these 14 million are broke. A asi 13 milionů z těch 14 milionů je bez peněz. They're dependent on someone else for life's necessities. Jsou závislí na někom jiném, aby si splnili životní potřeby. Now we learn to read by the time we're 7. My se naučíme číst ve věku 7 let. We learn to make a living by the time we're 25. Naučíme se samostatně žít u 25 let. Usually by that time we're not only making a living, we're supporting a family. A většinou tou dobou nejenom, že umíme samostatně žít, ale většinou už podporujeme vlastní rodinu. And yet by the time we're 65, Ale ve věku 65 let we haven't learned how to become financially independent in the richest land that has ever been known. jsme se pořád ještě nenaučili, jak být finančně nezávislí v nejbohatší zemi, která kdy existovala. Why? We conform. Protože jsme konformní. And the trouble is that we're acting like the wrong percentage A group. problém je, že se chováme jako ta neúspěšná procentuální skupina. The 95% who don't succeed. Jako těch 95%, kteří neuspějou. Now why do these people conform? Proč jsou ti lidé konformní? Well, they don't know really. Oni kolikrát ani nevědí. These people believe that their lives are shaped by circumstances, Oni věří, že jejich život je formován okolím. by things that happen to them, Věcmi, které se jim stanou by exterior forces. díky vnějším okolnostem. They're outer directed people. Jsou to lidé vláčení okolnostmi. A survey was made one time that covered a lot of men, Byl dělán průzkum, který pokryl velké množství lidí. working men, and these men were asked this question. Byli to pracující a byla jim položena tato otázka. Why do you work? Proč pracujete? Why do you get up in the morning? Proč ráno vstáváte? 19 out of 20 had no idea. 19 z 20 nemělo ani tušení. If you ask them, they'll say, Pokud jste se jich zeptali, oni odpovídali. everyone goes to work in the morning. Každý chodí ráno do práce. And that's the reason they do it, because everyone else is doing it. A to je ten důvod, proč to dělali. Protože to dělali všichni ostatní. Now let's get back to our definition of success. Who succeeds? Pojďme se vrátit k naší definici úspěchu. Kdo vlastně dosahuje úspěchu? The only man who succeeds is the man who is progressively realizing a worthy ideal. Jediný člověk, který dosáhne úspěchu, je ten, který bude postupně realizovat hodnotné ideály. He's the man who says, I'm going to become this, To je ten člověk, který říká, já se stanu takovým. and then begins to work toward that goal. A pak začne na tom cíli pracovat. I'll tell you who the successful people are. Já vám řeknu, kdo jsou ti úspěšní lidé. A success is the school teacher who's teaching school because that's what she wanted to do. Úspěšná je učitelka ve škole, která učí, protože chce učit na škole. The success is the woman who's a wife and mother because she wanted to become a wife and mother Úspěšná je ta žena, která je manželkou a mámou, protože chtěla být manželkou a mámou. and is doing a good job of it. A odvádí velice dobrou práci. The success is the man who runs the corner gas station because that's what he wanted to do. Úspěšný je člověk, který řídí čerpací stanici, protože chce řídit čerpací stanici. The success is the successful salesman who wants to become a top-notch salesman Úspěšný je obchodník, který obchoduje, protože chce být výtečným obchodníkem and grow and build with his organization. a chce růst se svojí organizací. A success is anyone who is doing deliberately a predetermined job Úspěšný je každý, který záměrně dělá práci, kterou si sám předurčil, because that's what he decided to do deliberately. protože to je to, co on si sám předurčil. But only 1 out of 20 does that. Ale jenom 1 z 20 na tom pracuje. That's why today there isn't really any competition unless we make it for ourselves. Proto dneska stěží narazíte na konkurenci, teda že byste si ji sami vytvořili. Instead of competing, all we have to do is create. Místo soutěžení jediné, co musíme dělat, je vytvářet. Now for 20 years I looked for the key which would determine what would happen to a human being. Po 20 let jsem hledal klíč, který by určoval budoucnost člověka. Was there a key I wanted to know Chtěl jsem vědět, jestli vůbec existuje takový klíč, which would make the future a promise that we could foretell to a large extent? který vytvoří v budoucnosti příslib, jež se dá předpovědět s velkým předstihem. Was there a key that would guarantee a person's becoming successful Byl tady klíč, který garantuje člověku, že dosáhne úspěchu, if he only knew about it and knew how to use it? pokud by jen o tom klíči věděl a věděl, jak ho použít? Well, there is such a key. Ano, je tady takový klíč To work hard, and I found it. a já jsem ho objevil. Have you ever wondered why so many men work so hard and honestly without ever achieving anything in particular? Už jste se někdy zajímali o to, proč tolik lidí pracuje tak tvrdě a poctivě, aniž by dosáhli něčeho určitého? And others don't seem to work hard and yet seem to get everything? A ostatní nevypadají, že by pracovali tak tvrdě, ale přesto dosahují, čeho chtějí?
They have the magic touch. Oni mají ten kouzelný dotek. You've heard them say that about someone. Už jste to možná slyšeli, že někdo o někom říkal. Everything he touches turns to gold. Čehokoliv se dotkne, to se obrátí ve zlato. And have you ever noticed that a man who becomes successful tends to continue to become successful? Už jste si všimli toho, že ten, kdo se stává úspěšným, tak veškerá jeho činnost posléze bývá úspěšná? And on the other hand, A na druhé straně? have you noticed how a man who is a failure tends to continue to fail? Všimli jste si toho, že neúspěšný člověk pokračuje v neúspěších? It's because of goals. To je kvůli cílům. Some of us have them, some don't. Někteří z nás je mají a někteří ne. People with goals succeed because they know where they're going. Lidé, kteří mají cíle, jich dosahují, protože vědí, kam míří. Now think of a ship leaving a harbor, Přemýšlejte o lodi, která opouští přístav. and think of it with the complete voyage mapped out and planned. A představte si, že mají přesně naplánovanou a zmapovanou námořní plavbu. The captain and crew know exactly where it's going and how long it will take. A posádka i kapitán přesně vědí, kam plují a jak dlouho to bude trvat. It has a definite goal. To je přesný cíl. 9,999 times out of 10,000 it will get to where it started out to get. V 9999 případech z 10 000 se loď dostane přesně tam, kam mířila. Now let's take another ship. Pojďme vzít jinou loď. Just like the first, only let's not put a crew on it, or a captain at the helm. Přesně takovou loď, jenom dáme posádku, nebo tam nedáme kapitána. Let's give it no aiming point, no goal, no destination. Pojďme jim nedat směr, účel a cíl cesty, We just start the engines and let it go. jenom nastartujeme motory a necháme je běžet. I think you'll agree with me that if it gets out of the harbor at all, Já si myslím, že se mnou budete souhlasit, že pokud se vůbec ta loď dostane z přístavu, it will either sink or wind up on some deserted beach a derelict. tak se buď potopí, anebo skončí na mělčině u některého ostrova. It can't go any place because it has no destination and no guidance. Nemůže se nikam dostat, protože nemá žádný cíl cesty a nemá žádné navigování. It's the same with a human being. A úplně stejně to funguje pro člověka. Take the salesman, for example. Vemte si obchodníka například. There is no other person in the world today with the future of a good salesman. Není člověk a profese s takovou budoucností, jako je obchodník. Selling is the world's highest paid profession. Prodávání je nejlépe placená profese na světě. If we're good at it and if we know where we're going. Pokud jsme v tom dobří a víme, kam míříme. Every company needs top-notch salesmen. Každá firma potřebuje špičkové obchodníky. And they reward those men. A výtečně je odměňuje. The sky is the limit for them. Limit je nebe. But how many can you find? Ale kolik takových najdete? Someone once said, the human race is fixed. Jednou někdo řekl, pokrok člověka dosáhl vrcholu. Not to prevent the strong from winning, Ne tím, že by se bránilo silným vyhrávat, but to prevent the weak from losing. ale že se těm slabým zabraňuje v prohře. The American economy today can be likened to a convoy in time of war. Americká ekonomika se dá přirovnat k válečnému konvoji. The entire economy is slowed down to protect its weakest link. Celá ekonomika je zpomalená, aby ochránila svoje nejslabší místa. Just as the convoy had to go at the speed Přesně jako lodní konvoj musí jít rychlostí, that would permit its slowest vessel to remain in formation. kterou dovoluje nejpomalejší plavidlo, aby se udržela formace. That's why it's so easy to make a living today. To je ten důvod, proč je tak jednoduché přežít v dnešní době. It takes no particular brains or talent to make a living and support a family today. Není třeba mít výjimečný mozek nebo talent, aby člověk dokázal v dnešní době přežít a podporovat rodinu. So we have a plateau of so-called security, if that's what a person's looking for. Takže máme dneska úroveň, které se říká jistota, a to je to, po čem člověk touží. But we do have to decide how high above this plateau we want to aim for. Ale my se musíme rozhodnout, o kolik výš na tuto úroveň my chceme mířit. Now let's get back to the strangest secret in the world. Pojďme se nyní vrátit k tomu nejneobyčejnějšímu tajemství na světě. The story that I wanted to tell you today. K tomu příběhu, který vám dnes vyprávím. Why do men with goals succeed in life Proč lidé, kteří mají cíl, uspívají v životě and men without them fail? a lidé bez cílu propadají? Well, let me tell you something which, if you really understand it, will alter your life immediately. A já vám teď řeknu něco, pokud to pochopíte, tak to okamžitě vylepší váš život. If you understand completely what I'm going to tell you from this moment on, Pokud komplet pochopíte, co vám budu vysvětlovat od této chvíle, your life will never be the same again. váš život už nikdy nebude takový, jako byl. You'll suddenly find that good luck just seems to be attracted to you. Najednou zjistíte, že budete přitahovat štěstí. The things you want just seem to fall in line. A najednou věci, které jste chtěli, budou pro vás připraveny v řadě. And from now on you won't have the problems, the worries, A najednou nebudete mít problémy a starosti. the gnawing lump of anxiety that perhaps you've experienced before. Zžíravé myšlenky, pocity úzkosti, které jste možná zažívali v minulosti. Doubt, fear, Pochybnosti, strach. well,
They'll be things of the past. To budou věci minulosti. Here's the key to success. Tady je klíč k úspěchu. And the key to failure. A také klíč k neúspěchu. We become what we think about. My jsme produktem svých myšlenek. Now let me say that again. Dovolte mi to říct ještě jednou. We become what we think about. My se stáváme produktem svých myšlenek. Throughout all history, the great wise men and teachers, philosophers and V prophets celé historii většina skvělých myslitelů, učitelů, filozofů a proroků have disagreed with one another on many different things. spolu navzájem nesouhlasili ve spoustě různých věcech. It is only on this one point Pouze v tomto jednom bodě that they are in complete and unanimous agreement. se všichni jednoznačně shodují. Listen to what Marcus Aurelius, the great Roman emperor, said. Poslechněte si, co Marcus Aurelius, velký římský vládce, řekl. He said, a man's life is what his thoughts make of it. Život člověka je to, co z něho udělají jeho myšlenky. Disraeli said this. Disraeli řekl toto. Everything comes if a man will only wait. Všechno přijde, pokud člověk pouze počká. I have brought myself by long meditation Já jsem se dostal dlouhou mecí into the conviction that a human being with a settled purpose k přesvědčení, že člověk, který má jasně určené poslání, must accomplish it, ho musí dosáhnout. and that nothing can resist a will that will stake even existence for its fulfillment. A nic nemůže zabránit vůli, která zůstává v existenci právě pro jeho naplnění. Ralph Waldo Emerson said this. Ralph Waldo Emerson řekl toto. A man is what he thinks about all day long. Člověk je obrazem toho, o čem celý den přemýšlí. William James said, the greatest discovery of my generation William James řekl, největším objevem mojí generace je, is that human beings can alter their lives že člověk dokáže změnit svůj život by altering their attitudes of mind. tím, že změníme způsob myšlení. And he also said, we need only in cold blood act as if the thing in question were real. A také řekl, my se jen potřebujeme chladnokrevně chovat, jako by ty žádané věci byly opravdové, And it will become infallibly real a ono se to spolehlivě stane opravdovým by growing into such a connection with our life that it will become real. tím, že se dostane do takové spojitosti s naším životem, že skutečně dosáhneme reality. It will become so knit with habit and emotion Tak se to propojí s vašimi zvyky a emocemi, that our interest in it will be those which characterize belief. že náš zájem bude tak veliký, že bude charakterizovat naší víru. He also said this, Také řekl toto. if you only care enough for a result, Pokud vám bude dostatečně záležet na výsledku, you will almost certainly attain it. tak ho skoro zajisté dosáhnete. If you wish to be rich, Pokud si přejete být bohatí, you will be rich. budete bohatí. If you wish to be learned, you will be learned. Pokud si přejete něco se naučit, naučíte se to. If you wish to be good, you will be good. Pokud si přejete být dobří, budete dobří. Only you must then really wish these things, and wish them exclusively, Jenom si ty věci potřebujete opravdu přát. Dejte těm přáním prioritu. and not wish at the same time 100 other incompatible things just as strongly. A nepřejte si ve stejnou dobu další 100 neporovnatelných věcí stejnou silou. In the Bible you read, V Bibli budete číst in Mark 9:23, Marek 9:23. if thou canst believe, all things are possible to him that believeth. Pokud věříš, vše je možné tomu, kdo uvěří. Dr. Norman Vincent Peale said this, Doktor Norman Vincent Peale řekl toto. this is one of the greatest laws in the universe. Toto je jeden z nejlepších zákonů vesmíru. Fervently do I wish I had discovered it as a very young man. Přál bych si, abych ho objevil jako velmi mladý muž, It dawned upon me much later in life, ale objevil jsem ho až v pokročilém věku. and I found it to be one of the greatest, if not my greatest discovery, A považuji ho za jeden z největších, ne-li můj největší objev, outside of my relationship to God. kromě mého vztahu s Bohem. And the great law, briefly and simply stated, is that if you think in negative terms, A ten velký zákon stručně a jednoduše říká, the basis, že pokud přemýšlíte negativně, you will get negative results. dosáhnete negativních výsledků. If you think in positive terms, Pokud přemýšlíte pozitivně, you will achieve positive results. dosáhnete pozitivních výsledků. That is the simple fact, To je jednoduchý fakt, which is at the basis of an astonishing law of prosperity and success. který je základem úžasného zákona prosperity a úspěchu. In 3 words, believe and succeed. Ve 3 slovech. Uvěř a uspěješ. William Shakespeare put it this way, William Shakespeare to podal takto. our doubts are traitors Naše pochybnosti jsou zrádci and make us lose the good we oft might win a donutí nás prohrát to dobré, co bychom mohli získat, by fearing to attempt. tím, že nám nahánějí strach bojovat. George Bernard Shaw said, George Bernard Shaw řekl,
People are always blaming their circumstances for what they are. Lidé vždy svalují vinu na prostředí za to, jací jsou. I don't believe in circumstances. Já nevěřím na prostředí. The people who get on in this world, who get up and look for the circumstances they want. Lidé, kteří chtějí uspět v tomto světě, jsou lidé, kteří jdou hledat prostředí, které potřebují k úspěchu. And if they can't find them, a pokud ho nemohou najít, make them. Vytvoří ho. And every person who discovered this, a každý člověk, který tento zákon objevil, for a while believed, si po určitou dobu myslel, that he was the first one to work it out. Že on byl ten první, kdo na to přišel. We become what we think about. Jsme produktem svých myšlenek. Now it stands to reason that a person who's thinking about a concrete and worthwhile goal is going to reach it. Nyní máme odůvodněno, že člověk, který přemýšlí o svém pevném a hodnotném cíli, svého cíle dosáhne. Because that's what he's thinking about. Protože to je to, o čem on přemýšlí. And we become what we think about. A my jsme produktem svých myšlenek. Conversely, the man who has no goal, na druhou stranu člověk, který nemá žádný cíl, who doesn't know where he's going and whose thoughts must therefore be thoughts of confusion and anxiety and fear and worry, který neví, kam míří, jehož myšlenky jsou z toho důvodu plné zmatků, úzkostí, strachu a starostí, becomes what he thinks about. Je také produktem svého myšlení. His life becomes one of frustration. Jeho život je plný zklamání. Fear, anxiety and worry. Strachu, úzkostí a starostí. And if he thinks about nothing, a pokud přemýšlí o ničem, he becomes nothing. Stává se ničím. Now how does it work? Jak to funguje? Why do we become what we think about? Proč jsme produktem našich myšlenek? Well, I'll tell you how it works as far as we know. Helejte, já vám řeknu, jak to funguje, pokud je nám známo. Now to do this, I want to tell you about a situation that parallels the human mind. Abych to mohl lépe vysvětlit, použiju příklad přirovnání k lidskému myšlení. Suppose a farmer has some land and it's good fertile land. Řekněme, že farmář má pole, kde je úrodná půda. Now the land gives the farmer a choice. A ta půda nabízí farmáři volbu. He may plant in that land whatever he chooses. The land doesn't care. On může zasít do té půdy cokoliv. Té půdě na tom nezáleží. It's up to the farmer to make the decision. Záleží na farmáři, aby udělal ono rozhodnutí. Now remember, we're comparing the human mind with the land. Pamatujte, přirovnáváme lidské myšlení k půdě. Because the mind, like the land, doesn't care what you plant in it. Protože tomu myšlení, stejně jako půdě, nezáleží na tom, co do něj zasejeme. It will return what you plant. Ono navrátí, co do něj zasejeme. But it doesn't care what you plant. Ale nezáleží mu na tom, co zasejeme. Now let's say that the farmer has two seeds in his hand. Řekněme, že farmář má 2 zrnka ve své ruce. One is a seed of corn, the other is nightshade, a deadly poison. Jedno je semeno kukuřice, druhé je semeno blínu, smrtelně jedovaté. He digs 2 little holes in the earth and he plants both seeds. Udělá 2 malé díry do země a zaseje obě semena. One corn, the other nightshade. Jedno je kukuřice, druhé je blín. He covers holes, waters and takes care of the land, and what will happen? Zahrabe ty dírky, zalévá, stará se o půdu a co se stane? Invariably the land will return what is planted. Bez pochyby. Půda vydá přesně, co jsme do ní zaseli. As it's written in the Bible, as ye sow, so shall ye reap. Jak se říká v Bibli, jak zaseješ, tak sklízíš. Remember, the land doesn't care. Pamatujte, půdě na tom nezáleží. It will return poison in just as wonderful abundance as it will corn. Půda navrátí jedovatý blín ve stejné hojnosti, jako navrátí kukuřici. Now the human mind is far more fertile, far more incredible and mysterious than the land, but it works the same way. Lidské vědomí je mnohem více úrodnější, úžasnější a záhadnější než půda, ale funguje stejným způsobem. It doesn't care what we plant. Nezáleží na tom, co tam zasejeme. Success, a concrete worthwhile goal, úspěch a jasný pevný cíl, or confusion, misunderstanding, fear, anxiety and so on. Nebo zmatky, nepochopení, strach, úzkost a tak dál. What we plant, it will return to us. Ale to, co zasejeme, to se nám vrátí. You see, the human mind is the last great unexplored continent on the earth. Chápete, lidské myšlení, to je poslední neobjevený kontinent na světě. It contains riches beyond our wildest dreams. Obsahuje bohatství, které je větší než naše nejdivočejší sny. It will return anything we want to plant. Navrátí cokoliv, co chceme zasít. Now you might say, well, if that's true, why don't people use their minds more? Vy si možná říkáte, pokud je to pravda, proč lidé nepoužívají více své myšlení? Well, I think they've figured out an answer to that too. A myslím, že na tuto otázku už jsme taky našli odpověď. Our mind comes as standard equipment at birth. Naše myšlení dostáváme v základní výbavě už při narození. It's free. Je zadarmo. And things that are given to us for nothing, we place little value on. A věci, které dostáváme zadarmo, na ty dáváme nízkou hodnotu. Things that we pay money for, we value. A věci, které kupujeme za peníze, na ty dáváme hodnotu větší. The paradox is that exactly the reverse is true. Paradoxem je, že právě opak je pravdou.
Everything that's really worthwhile in life came to us free. Všechno, co opravdu v životě má velkou hodnotu, to dostáváme zdarma. Our mind, our soul, Naše vědomí, naši duši, our body, our hopes, our dreams, naše těla, naše naděje, naše sny, our ambitions, our intelligence, naše ambice, naši inteligenci, our love of family and children and friends. lásku k naší rodině, k našim dětem, k našim přátelům. All these priceless possessions are free. Všechny tyto neocenitelné hodnoty jsou zdarma. But the things that cost us money are actually very cheap Ale ty věci, za které platíme penězi, jsou vlastně levné and can be replaced at any time. a dají se kdykoliv nahradit. A good man can be completely wiped out and make another fortune. Schopný člověk může zbankrotovat a přesto se dostane znovu k obrovskému bohatství. He can do that several times. Může to opakovat několikrát. Even if our home burns down, we can rebuild it. I když nám schoří dům, tak jsme schopni postavit nový. But the things we got for nothing, we can never replace. Ale ty věci, které dostáváme zdarma, ty nedokážeme nahradit. The human mind isn't used merely because we take it for granted. A lidské myšlení se nepoužívá právě proto, že si ho nevážíme. Familiarity breeds contempt. Co člověk má, toho si neváží. It can do any kind of job we assign to it, Může nám udělat jakoukoliv práci, kterou mu dáme za úkol. but generally speaking, we use it for little jobs instead of big important ones. Ale popravdě řečeno, my ho používáme na malé věci místo na ty velké a důležité. Universities have proved that most of us are operating on about 10% of our abilities. A všeobecná pravda je, že většina z nás používá pouze 10% schopností svého myšlení. Decide now, what is it you want? Rozhodněte se teď, co opravdu chcete. Plant your goal in your mind. Zasejte cíl do svého vědomí. It's the most important decision you ever make in your entire life. Je to to nejdůležitější rozhodnutí, které budete dělat ve svém životě. You want to be an outstanding salesman, a better worker at your particular job? Chcete být výjimečný obchodník? Chcete být lepším zaměstnancem v firmě? You want to go places in your company, in your community? Chcete něčeho dosáhnout ve vaší firmě nebo ve vašem společenství? All you've got to do is plant that seed in your mind. Jediné, co musíte udělat, je zasadit to semínko do svého myšlení. Care for it. Dbejte na to. Work steadily toward your goal, and it will become a reality. Pracujte vytrvale na svém cíli a on se vám stane realitou. It not only will, Nejenom, že se tak stane, there's no way that it cannot. není žádný způsob, aby se tak nestalo. You see, that is a law, Chápete, to je zákon. like the laws of Sir Isaac Newton, the laws of gravity. Jako zákon Isaaca Newtona, zákon gravitace. If you get on top of a building and jump off, you'll always go down. You'll never go up. Pokud si stoupnete na vysokou budovu a skočíte, tak vždycky spadnete dolů. Nikdy nebudete padat nahoru. And it's the same with all the other laws of nature. A stejně platí všechny ostatní přírodní zákony. They always work, they're inflexible. Oni vždycky platí, jsou neměnitelné. Think about your goal in a relaxed, positive way. Přemýšlejte o svých cílech uvolněným pozitivním způsobem. Picture yourself in your mind's eye as having already achieved this goal. Představte si ve svém myšlení, že už jste dávno svých cílů dosáhli. See yourself doing the things you will be doing when you've reached your goal. Ať se vidíte, že už děláte ty věci, které chcete dělat, až svých cílů dosáhnete. Ours has been called the phenobarbital age, Náš věk je nazvaným věkem prášku na spaní, the age of ulcers and nervous breakdown. věkem žaludečních vředů a nervových zhroucení. At a time when medical research has raised us to a new plateau of good health and longevity, A v době, kdy lékařský výzkum dosáhl nové úrovně dobrého zdraví a dlouhověkosti, far too many of us worry ourselves into an early grave, příliš mnoho z nás se dostává kvůli starostím brzy do hrobu. trying to cope with things in our own little personal ways, Díky tomu, že se snaží se svými malými problémy vypořádat svým způsobem. without learning a few great laws Místo, aby se naučili několik skvělých zákonů, that will take care of everything for us. které by se pro nás o všecko postarali. These things we bring ourselves A tyto věci si způsobujeme sami through our habitual way of thinking. díky svému navyklému způsobu myšlení. Every one of us is the sum total of his own thoughts. Každý z nás je souhrnem svých vlastních myšlenek. He is where he is On je tím, čím je, because that is exactly where he really wants to be, protože to je přesně to, kde on chce být. whether he'll admit that or not. Bez ohledu na to, jestli to přizná nebo ne. Each of us must live off the fruit of his thoughts in the future, Každý z nás bude sklízet ovoce svých myšlenek někdy v budoucnosti. because what you think today and tomorrow, next month and next year, Protože to, jak přemýšlíte dneska a zítra, příští měsíc a příští rok, will mold your life and determine your future. bude formovat váš život a určovat vaši budoucnost. You're guided
by your mind. Jste vedeni svým vědomím. I remember one time I was driving through Arizona and I saw one of those giant earth-moving machines. Pamatuju si, jak jsem jednou projížděl Arizonou a viděl jsem obrovský nákladák na převoz zeminy. Roaring along the road at about 35 miles Troj. an hour with what looked like 20 tons of dirt in it. Burácel si to po silnici rychlostí asi 35 mil za hodinu a vypadalo to, že má naloženo tak 20 tun hlíny. A tremendous, incredible machine. Obrovský, neuvěřitelný stroj. And there was a little man perched way up on top with the wheel in his hands guiding it. A tam nahoře v kabině byl človíček, který měl v ruce volant a řídil tento obrovský kolos. And as I drove along, I was struck by the similarity of that machine to the human mind. A jak jsem měl okolo, tak mě napadlo přirovnání tohoto stroje k lidskému vědomí. Just suppose you're sitting at the controls of such a vast source of energy. Jenom si představte, že sedíte v kabině a máte možnost ovládat takové velké množství energie. Are you going to sit back and fold your arms and let it run itself into a ditch? Sednete si tam pohodlně, založíte ruce a necháte ten stroj najet někam do příkopu? Or are you going to keep both hands firmly on the wheel and control and direct this power A nebo necháte obě ruce na volantu a budete pečlivě řídit jeho sílu? to a specific worthwhile purpose? Abyste se dostali k určitému smysluplnému myšlení. It's up to you. To záleží na vás. You're in the driver's seat. Vy sedíte v sedadle řidiče. You see, the very law that gives us success Víte, ten zákon, který nám pomáhá k úspěchu, is a two-edged sword. to je dvousečný meč. We must control our thinking. My musíme mít svoje myšlení pod kontrolou. The same rule that can lead a man to a life of success, wealth, To happiness, samé pravidlo, které přivede člověku do života úspěch, štěstí a bohatství and all the things he's ever dreamed of for himself and his family, a všechny ty věci, o kterých kdy snil pro sebe a svoji rodinu, that very same law can lead him into the gutter. tak úplně stejný zákon ho dokáže přivést do bídy. It's all in how he uses it, Vše záleží na tento zákon používáme. for good Pro dobré or for bad. nebo pro zlé. This is the strangest secret in the world. To je to nejneobyčejnější tajemství na světě. Now, why do I say it's strange and why do I call it a secret? Proč tomu říkám nejneobyčejnější a proč to nazývám tajemstvím? Actually, it isn't a secret at all. Vlastně to vůbec není tajemství. It was first promulgated by some of the earliest wise men, To bylo objeveno již prvními mysliteli and it appears again and again throughout the Bible. a je opakováno pořád znovu a znovu v Bibli. But very few people have learned it, understand it. Ale jen málo lidí se ho naučili a pochopili ho. That's why it's strange and why, for some equally strange reason, it virtually remains a secret. A to je proč to nazývám neobyčejným a proč tomu říkám i z tohoto důvodu tajemstvím. I believe that you could go out and walk down the main street of your Já town věřím tomu, že můžete jít na hlavní ulici ve vašem městě and ask one man after another what the secret of success is, a můžete se ptát jednoho člověka po druhém, co je tajemství probably, úspěchu. and you probably wouldn't run into one man in a month who could tell you. A pravděpodobně nepotkáte ani jednoho člověka za měsíc, který vám dokáže dát správnou odpověď. Now, this information is enormously valuable to us Tato informace má enormní hodnotu, if we really understand it and apply it. pokud ji opravdu pochopíme a použijeme. It's valuable to us not only for our own lives, A má hodnotu nejenom pro náš vlastní život, but the lives of those around us, ale i pro životy lidí, kteří žijí okolo nás. our family, employees, associates, and friends. Pro naši rodinu, zaměstnance, partnery a kamarády. Life should be an exciting adventure. Život by měl být vzrušující dobrodružství. It should never be a bore. Nikdy by to neměla být nuda. A man should live fully, be alive. Člověk by měl žít naplno, prožívat život. He should be glad to get out of bed in the morning. Měl by rád stávat ráno z postele. He should be doing a job he likes to do because he does it well. Měl by dělat práci, kterou má rád, i protože ji dělá dobře. One time I heard Grove Patterson make a speech, Jednou jsem slyšel třeba Petersona, the editor-in-chief of the Toledo Daily Blade. redaktora a ředitele toleckého Daily Blade, And as he concluded his speech, he said something that I've never forgotten. a když dokončil svou řeč, řekl něco, na co jsem nikdy nezapomněl. He said something like this: Řekl něco takového. My years in the newspaper business have convinced me of several things. Roky práce v novinářském biznise mě přesvědčily o mnoha věcech. Among them that people are basically good, Jedna z nich je, že lidi jsou v podstatě dobří and that we came from someplace a všichni jsme od někud přišli and we're going someplace. a všichni někam jdeme. So we should make our time here an exciting adventure. Takže bychom měli z toho času, který tady trávíme, udělat vzrušující dobrodružství. The architect of the universe Architekti vesmíru didn't build a stairway leading nowhere. nebudovali schody, které vedou do nikam. And the greatest teacher of all, A ten nejlepší učitel ze všech, the carpenter from the plains of Galilee, gave us the secret time and time again. a ten tesar z galilejských plání nám opakoval toto tajemství. Believe
As ye believe, Čemu věříte? so shall it be done. To se vám splní. On side number 1 of this record, I've explained the strangest secret in the world and how it works. Na první straně této gramofonové desky jsem vysvětloval nejneobyčejnější tajemství na světě a jak pracuje. Now on this side, I want to explain how you can prove to yourself A na této straně chci vysvětlit, jak můžete dokázat sami sobě the enormous returns possible in your own life největší návratnost, jaká vůbec je možná ve vašem vlastním životě. by putting this secret to a practical test. Tím, že použijete toto tajemství v praktickém testu. I want you to make a test Chci, abyste si udělali test, that will last 30 days. který vydrží 30 dní. Now, it isn't going to be easy. Nebude to snadné. If you'll give it a good try, Pokud to budete dělat opravdu poctivě, it will completely change your life for the better. tak to kompletně změní váš život k lepšímu. Back in the 17th century, Sir Isaac Newton, the English mathematician and natural philosopher, V 17. století Sir Isaac Newton, anglický matematik a filozof, gave us some natural laws of physics nám pojmenoval některé fyzikální zákony, which apply as much to human beings as they do to the movement of bodies in the universe. která platí stejně tak pro lidské vědomí jako pro pohyb ve vesmíru. Now, one of these laws is that Jeden z těch zákonů je, for every action, there is an equal and opposite reaction. že na každou akci je odpovídající opačná reakce. Simply stated, as it applies to you and me, Jednoduše řečeno, tak jak to platí pro vás a pro mě, it means we can achieve nothing without paying the price. to znamená, že nemůžeme dosáhnout ničeho, aniž bychom za to museli zaplatit cenu. The results of your 30-day experiment will be in direct proportion to the effort you put forth. To znamená, výsledek vašeho 30denního snažení bude přesně odpovídat tomu, kolik jste do toho vložili úsilí. To be a doctor, you must pay the price of long years of difficult study. Aby z vás byl lékař, musíte zaplatit cenu tím, že dlouho studujete. To be successful in selling, Abyste byli úspěšní obchodníci, and remember that each of us succeeds to the extent of his ability to sell. pamatujte, každý uspíváme podle toho, jaké má kdo schopnosti v prodeji. Selling our families on our ideas, Že dokážeme své rodině prodat myšlenku, selling education in schools, prodáváme vzdělání ve škole, selling our children on the advantages of living the good and honest life, našim dětem musíme prodat výhodnost toho, že budou žít upřímný a pravdivý život, selling our associates and employees on the importance of being exceptional people. prodat našim kolegům a zaměstnancům tu výhodnost toho, když budou výjimeční lidé. To, of course, the profession of selling itself. A samozřejmě to platí i o samotném profesionálním prodeji. But to be successful in selling our way to the good life, we must be willing to pay the price. Ale abychom se naučili prodávat a tím si otevřeli cestu životem, tak samozřejmě musíme zaplatit cenu. Now, what is that price? Teďka, o jakou cenu se jedná? Well, it's many things. Je to mnoho věcí. First, it's understanding emotionally, Za prvé, je to emocionální pochopení, as well as intellectually, stejně jako intelektuální. that we literally become what we think about. Že my se doslova stáváme produktem našich myšlenek. That we must control our thoughts if we're to control our lives. Takže my musíme mít pod kontrolou svoje myšlenky, pokud chceme mít pod kontrolou svůj život. It's understanding fully that as ye sow, so shall ye reap. Znamená to plně pochopit, že tak, jak zasejete, tak sklidíte. Secondly, it's cutting away all the fetters from the mind A za druhé, to znamená ustřihnout všechna pouta z našeho vědomí and permitting it to soar as it was divinely designed to do. a dovolil mu vzlétnout tak, jak ho k tomu Bůh stvořil. It's the realization that your limitations are self-imposed Je to uvědomění, že omezení si tvoříme sami and that the opportunities for you today are enormous beyond belief. a příležitosti, které se vám dnes nabízí, přesahují vaši víru It's rising above narrow-minded pettiness and prejudice. a povyšuje se nad naší malomyslnost plnou malicherností a předsudků. Thirdly, to use all your courage to force yourself to think positively on your own problem. A za třetí, musíte použít veškerou svou odvahu k tomu, abyste se udrželi pozitivně přemýšlet o svých problémech. To set a definite and clearly defined goal for yourself. Abyste si určili jasný a přesně určený cíl. To let your marvelous mind think about your goal from all possible angles. Abyste dovolili svému skvělému vědomí přemýšlet o cíli ze všech různých úhlů. To let your imagination speculate freely upon many different possible solutions. Abyste nechali svou představivost spekulovat o spoustě různých možností, jak můžete svého cíle dosáhnout. To refuse to believe Odmítněte věřit, there are any circumstances sufficiently strong že jsou okolnosti, které by byly tak silné, to defeat you in the accomplishment of your purpose. aby vám zabránili ve splnění vašeho poslání. To act promptly and decisively when your course is clear. Až budete mít jasně určenou cestu, jednejte pohotově a rozhodně.
and to keep constantly aware of the fact that you are, A neustále mějte na paměti, že vy stojíte at this moment, v tuto chvíli standing in the middle of your own acre of diamonds, as Russell Conwell used to point out. uprostřed svého akru diamantů, tak jak o tom mluví Russell Conwell. Fourth, save at least 10% of what you earn. Za čtvrté, šetřete alespoň 10% toho, co vyděláváte. It's also remembering that no matter what your present job, it has enormous possibilities. Také pamatujte, že bez ohledu na to, jaké máte momentálně zaměstnání, skrývá v sobě obrovské možnosti, If you're willing to pay the price. pokud jste ochotni zaplatit tu cenu. Now let's just go over the important points in the price each of us must pay Pojďme si teďka probrat důležitost té ceny, kterou musí každý z nás zaplatit, to achieve the wonderful life that can be ours. aby dosáhl toho úžasného života, který si můžeme zasloužit. It is, of course, worth any price. To má samozřejmě hodnotu jakékoliv ceny. One, you will become what you think about. Za prvé, jste produktem svých myšlenek. Two, remember the word imagination. Za druhé, pamatujte si slovo představivost. Let your mind soar. Nechte své vědomí vzlétnout. Three, courage. Za třetí, odvaha. Concentrate on your goal every day. Soustřeďte se na svůj cíl každý den. Four, save 10% of what you earn. Za čtvrté, spořte 10% z toho, co vyděláte. And action. A akce. Ideas are worthless unless we act on them. Myšlenky jsou bez hodnoty, pokud je neuvedeme v praxi. Now I'll try to outline the 30-day test I want you to make. A nyní vám dám přehled toho 30denního testu, který bych byl rád, abyste si dali. Now keep in mind that you have nothing to lose by making this test, Mějte na vědomí, že nemůžete nic cít tím, že tuto zkoušku podstoupíte. and everything you could possibly want to gain. A můžete získat všechno, co chcete. There are two things that may be said of everyone. Jsou dvě věci, které se dají říct o každém. Each of us wants something, and each of us is afraid of something. Každý z nás něco chce a každý z nás se něčeho bojí. I want you to write on a card what it is you want more than anything else. Já chci, abyste si napsali na kartičku, co chcete víc než cokoliv jiného. It may be more money. Možná to bude víc peněz. Perhaps you'd like to double your income or make a specific amount of money. Možná si chcete zdvojnásobit příjem nebo chcete dosáhnout určité částky. It may be a beautiful home. Možná je to krásný dům. It may be success at your job. Možná je to úspěch ve vašem zaměstnání. It may be a particular position in life. Možná to je speciální pozice ve vašem životě. It could be a more harmonious family. Možná harmoničtější rodina. Each of us wants something. Každý z nás chce něco. Write down on your card specifically what it is that you want. Napište na svou kartičku přesně, co chcete. Make sure it's a single goal and clearly defined. Ujistěte se, že to je jednoduchý cíl a přesně popsaný. You needn't show it to anyone, but carry it with you so that you can look at it several times a day. Nemusíte to nikomu ukazovat, ale noste kartičku sebou, abyste se na ní mohli několikrát denně podívat. Think about it in a cheerful, relaxed, positive way each morning when you get up. Přemýšlejte o tom radostně, uvolněným pozitivním způsobem každé ráno, když vstanete, But immediately you have something to work for, a okamžitě máte něco, na čem můžete pracovat. something to get out of bed for, something to live for. Něco, kvůli čemu ráno stanete z postele, kvůli čemu budete žít. Look at it every chance you get during the day and just before going to bed at night. Během dne se dívejte na kartičku, jakmile dostanete k tomu příležitost, a večer se na ní podívejte, než budete spát. As you look at it, Jak se na ní budete dívat, remember that you must become what you think about. pamatujte, vy se musíte stát produktem svých myšlenek. And since you're thinking about your goal, A protože přemýšlíte ve svém cíli, you realize that soon it will be yours. tak si uvědomíte, že brzy ten cíl bude váš. In fact, it's yours really the moment you write it down A ve skutečnosti váš je v tu chvíli, kdy jste si ho zapsali. and begin to think about it. A začali jste o něm přemýšlet. Look at the abundance all around you as you go about your daily business. Podívejte se na tu hojnost okolo sebe, když jdete za tím svým dnešním biznisem. You have as much right to this abundance as any other living creature. Máte právo na tuto hojnost jako každé jiné žijící stvoření. It's yours for the asking. Je to vaše a stačí požádat. Now we come to the difficult part. A teďka přicházíme k té obtížnější části. Difficult because it means the formation of what is probably a brand new habit. Obtížnější proto, že budeme vytvářet něco, co bude pravděpodobně pro vás novým zvykem. And new habits are not easily formed. A nové zvyky se netvoří snadno. Once formed, however, it'll follow you for the rest of your life. Ale jakmile si je jednou vytvoříte, tak vás budou následovat po zbytek vašeho života. Stop thinking about what it is you fear. Přestaňte v tom, čeho se bojíte. Each time a fearful or negative thought comes into your consciousness, Pokaždé, když přijde strach nebo negativní myšlenka, replace it with a mental picture of your positive and worthwhile goal. nahraďte ji duševním obrázkem vašeho hodnotného pozitivního cíle.
There will come times when you will feel like giving up. A přijdou chvíle, kdy budete mít pocit, že se chcete vzdát. It's easier for a human being to think negatively than positively. Je totiž jednodušší pro člověka přemýšlet negativně než pozitivně. That's why only 5% is successful. To je důvod, proč jenom 5% lidí je úspěšných. You must begin now to place yourself in that group. Vy se teď musíte zařadit do té 5% skupiny. For 30 days you must take control of your mind. Po 30 dní musíte mít svoje myšlení pod kontrolou. It will think only about what you permit it to think. A vaše vědomí bude přemýšlet jen o tom, co mu dovolíte. Each day for this 30-day test, do more than you have to do. Každý den po dobu tohoto 30denního testu udělejte víc, než kolik musíte. In addition to maintaining a cheerful, positive outlook, A navíc, abyste si udrželi radostný a pozitivní postoj, give of yourself more than you've ever done before. dejte ze sebe víc, než kolik jste kdy ze sebe dávali. Do this knowing that your returns in life must be in direct proportion to what you give. Dělejte to s vědomím, že to, co v životě získáte, bude přímo úměrné tomu, co jste v životě dali. The moment you decide on a goal to work toward, Ve chvíli, kdy se rozhodnete o cíli, pro který chcete pracovat, you're immediately a successful person. tak v tu chvíli se stáváte úspěšným člověkem. You're then in that rare and successful category of people who know where they're going. Potom patříte do té malé, ale úspěšné skupiny lidí, kteří vědí, kam míří. Out of every 100 people, Z každých 100 lidí you belong to the top 5. vy se zařadíte mezi těch prvních 5. Don't concern yourself too much with how you're going to achieve your goal. Nesoustřeďte se příliš na to, jak přesně dosáhnete svého cíle. Leave that completely to a power greater than yourself. To nechte plně v rukách síle, která je vyšší než vy. All you have to do is know where you're going. Jediné, co vy musíte vědět, je, kam se chcete dostat. The answers will come to you of their own accord. A odpovědi k vám přijdou jejich vlastní cestou. Remember these words from the Sermon on the Mount, Pamatujte tato slova z kázání nahoře. and remember them well. A pamatujte si je dobře. Keep them constantly before you this month of your test. Mějte je neustále před sebou po celý měsíc tohoto testu. Ask, and it shall be given you. Proste a bude vám dáno. Seek, and ye shall find. Hledejte a naleznete. Knock, and it shall be opened unto you. Tlučte a bude vám otevřeno. For everyone that asketh, receiveth, A každý, kdo požádá, tak dostane. and he that seeketh, findeth, A ten, kdo hledá, nalezne. and to him that knocketh, it shall be opened. A ten, kdo tluče, tomu bude otevřeno. It's as marvelous and as simple as that. Je to tak úžasné a tak jednoduché. In fact, it's so simple Ve skutečnosti je to tak jednoduché, that in our seemingly complicated world it's difficult for an adult to understand že v našem zdánlivě komplikovaném světě je strašně těžké pro dospělého člověka, aby pochopil, that all he needs is a purpose and faith. že jediné, co potřebuje, je mít cíl a víru. For 30 days, do your best. Po 30 dní pracujte, jak nejlépe dokážete. If you're a salesman, go at it as you've never done before. Pokud jste obchodník, běžte zatím tak, jak jste nikdy předtím nešli. Or not in hectic fashion, but with the calm, cheerful assurance that time well spent Ne hektickým způsobem, ale radostným, klidným ujištěním, že jste dobře investovali svůj čas will give you the abundance in return you deserve and want. a to vám v hojnosti navrátí, co jste chtěli a co si zasloužíte. If you're a homemaker, Pokud jste v domácnosti, devote your 30-day test to complete giving of yourself, věnujte během 30 dní tohoto testu všechno, co je ve vás, without thinking about receiving anything in return, aniž byste očekávali, že cokoliv dostanete zpátky. and you will be amazed at the difference it makes in your life. A budete překvapeni, jakou změnu to udělá ve vašem životě. No matter what your job, do it as you've never done it before for 30 days. Bez ohledu na to, jaká je vaše práce, dělejte ji po dobu 30 dnů tak, jak jste ji nikdy předtím nedělali. And if you've kept your goal before you every day, A pokud si budete držet všech 30 dní před sebou svůj cíl, you'll wonder and marvel at this new life you've found. budete se divit a žasnout nad životem, který objevíte. Dorothea Brand, outstanding editor and writer, discovered it for herself Dorothea Brand, vynikající vydavatelka a spisovatelka, objevila pro sebe metodu and tells about it in her fine book Wake Up and Live. a popisuje ji ve své knize Probuď se a žij. Her entire philosophy is reduced to the words, Její celá filozofie je obsažena v těchto slovech. act as though it were impossible to fail. Jednejte, jako by nebylo možné neuspět. She made her own test Ona to vyzkoušela sama na sobě, with sincerity and faith, s upřímností a vírou, and her entire life was changed to one of overwhelming success. a celý její život se změnil v ohromující úspěch. Now you make your test for 30 full days. A nyní vy si udělejte svůj test po dobu 30 dnů.
Don't start your test until you've made up your mind to stick with it. Nepouštějte se do testu, dokud se nerozhodnete, že se mu plně oddáte. You see, by being persistent, you're demonstrating faith. Víte, tím, že budete vytrvalí, tím demonstrujete svou víru. Persistence is simply another word for faith. Vytrvalost je jednoduše jiné slovo pro víru. If you didn't have faith, you would never persist. Pokud byste neměli víru, nemohli byste zůstat vytrvalí. If you should fail during your first 30 days, Pokud byste potkali neúspěch během těchto 30 dnů, by that I mean suddenly find yourself overwhelmed by negative thoughts, myslím tím, že vás nedání zahltí negativní myšlenky. you've got to start over again from that point Musíte od toho bodu začít znovu. and go 30 more days. A začněte 30 dalších dnů. Gradually your new habit will form Postupně se vám vytvoří nový zvyk. until you find yourself one of that wonderful minority Dokud neobjevíte sami sebe v té skvělé menšině, to whom virtually nothing is impossible. které je v podstatě nic nemožné. Don't forget the card. Nezapomeňte na tu kartičku. It's vitally important as you begin this new way of living. Je to velmi důležité proto, abyste mohli začít nový život. On one side of the card, write your goal, Na jednu stranu kartičky mějte napsané svoje cíle, whatever it may be. ať je to cokoliv. On the other side, write the words we've quoted Na druhou stranu napište slova, která jsme citovali. from the Sermon on the Mount. Zkázání nahoře. Ask, and it shall be given you. Proste a bude vám dáno. Seek, and ye shall find. Hledejte a naleznete. Knock, and it shall be opened unto you. Tlučte a bude vám otevřeno. In your spare time during your test period, read books that will help you. Ve volném čase během vašeho testu čtěte knihy, které vám pomohou. Inspirational books like the Bible. Inspirativní knihy, jako třeba Bible. Dorothea Brand's Wake Up and Live. Dorothea Brand, Probuď se a žij. The Magic of Believing by Claude Bristol. Kouzlo víry od Clauda Bristola. Think and Grow Rich by Napoleon Hill and other books that instruct and inspire. Myšlením k bohatství od Napoleona Hilla, další kniha, která dává rady a inspiruje. Nothing great was ever accomplished without inspiration. Nic skvělého se nikdy nedokázalo bez inspirace. See that during these crucial first 30 days, Proto musíte během těch rozhodujících 30 dnů your own inspiration is kept at a peak. držet svoji vlastní inspiraci na vrcholu. Above all, don't worry. Ale hlavně nedělejte si starosti. Worry brings fear, Starosti přinášejí strach. and fear is crippling. A strach vás ochromí. The only thing that can cause you to worry during your test Jediná věc, která vám může přidělávat starosti během vašeho testu, is trying to do it all yourself. je, když se budete snažit všecko udělat sami. Know that all you have to do Vězte, že všechno, co musíte udělat, is hold your goal before you. je držet si svůj cíl před sebou. Everything else will take care of itself. Všechno ostatní se o sebe postará samo. Remember also to keep calm and cheerful. Pamatujte, že musíte zůstat klidní a radostní. Calm and cheerful. Klidní a radostní. Don't let petty things annoy you and get you off course. Nenechte se zužovat malicharnostmi a nescházejte z cesty. Now, since making this test is difficult, some may say, well, A protože tento test bude obtížný, někteří z vás možná řeknou, why should I bother? proč bych se tím měl obtěžovat? Well, look at the alternative. Podívejte se, jaké máte možnosti. No one wants to be a failure. Nikdo nechce být ztroskotanec. No one really wants to be a mediocre individual. Nikdo nechce být průměrný člověk. No one wants a life constantly filled with worry, fear, and frustration. Nikdo nechce mít život přeplněný starostmi, strachem a zklamáním. Therefore, remember that you must reap that which you sow. Pamatujte, že vždycky budete sklízet to, co jste zaseli. If you sow negative thoughts, Pokud zasejete negativní myšlenky, will be filled with negative things. budete přeplněni negativními věcmi. If you sow positive thoughts, Pokud zasejete pozitivní myšlenky, your life will be cheerful, successful, and positive. váš život bude radostný, úspěšný a pozitivní. Now, gradually, you will have a tendency to forget what you've heard on this record. Postupně budete mít tendenci zapomínat, co jste slyšeli na této gramofonové desce. Play it often. Pouštějte si ji často. Keep reminding yourself of what you must do to form this new habit. Připomínejte si, co musíte dělat, abyste si udrželi tento nový zvyk. Gather your whole family about and listen to what's been said here at regular intervals. Sezvěte si celou rodinu a vyprávějte jim v pravidelných intervalech, co se říká na této desce. You know, most men will tell you that they want to make money Většina lidí vám řekne, že chce vydělávat peníze, without understanding the law. aniž by pochopili zákony.
This is what causes those who keep looking for something for nothing or a free ride to fail in life. To je to, co přivádí neúspěch v životě těm, kteří se chtějí svést životem zdarma a chtějí dostávat věci bez práce. The only way to earn money is by providing people Jediný způsob, jak se dají vydělávat peníze, je dodávat lidem with services or products which are needed and useful. služby nebo produkty, které jsou užitečné a které mají zapotřebí. Exchange our product or service My vyměňujeme naše produkty a služby for the other man's money. za peníze druhého člověka. Therefore, the law is that our financial return will be in direct proportion to our service. Zákon říká, že naše finanční odměna bude v přímé úměře ke službě, kterou jsme poskytli. Success is not the result of making money. Úspěch není výsledek toho, že bychom vydělávali peníze. Making money is the result of success. Vydělávání peněz je důsledek úspěchu. And success is in direct proportion to our service. A úspěch, ten je v přímé úměře k naší službě. Most people have this law backwards. Většina lidí má tento zákon obráceně. They believe that you're successful if you earn a lot of money. Oni si myslí, že jste úspěšní, pokud máte mnoho peněz. The truth is that you can only earn money after you're successful. Pravda je, že můžete vydělávat peníze pouze potom, co jste úspěšní. It's like the story of the man who sat in front of the stove and said to it, To je jako příběh o muži, který seděl před kamny a říká: "Give me heat, ohřej mě and then I'll add the wood." a pak ti dám dřevo. How many men and women do you know, Kolik mužů a žen znáte, or do you suppose there are today, who take the same attitude toward life? nebo si myslíte, že existují, kteří mají úplně stejný postoj k životu? There are millions. Jsou jich miliony. We've got to put the fuel in My musíme nejdříve vložit palivo before we can expect heat. předtím, než můžeme očekávat teplo. Likewise, we've got to be of service first To znamená, že musíme nejdříve sloužit before we can expect money. předtím, než můžeme očekávat peníze. Concern yourself with the money. Nesoustřeďte se na peníze. Be of service. Build, work, dream, create. Soustřeďte se na službu, budování, práci, sny, tvoření. Do this, Udělejte to tak and you'll find there's no limit to the prosperity and abundance that will come to you. a zjistíte, že neexistují žádná omezení prosperitě a hojnosti, které vás čekají. Prosperity is founded upon a law of mutual exchange. Prosperita je postavená na zákoně vzájemné výměny. Any person who contributes to prosperity Každý člověk, který přispívá k prosperitě, must prosper in turn himself. musí sám náležitě prosperovat. Sometimes the return will not come from those you serve, Někdy ta odměna nepřichází od těch, kterým sloužíte, but it must come to you from someplace. ale od někud přijít musí, For that is the law. protože to je zákon. For every action, there is an equal and opposite reaction. Na každou akci je přiměřená odpovídající reakce. As you go daily through your 30-day test period, remember Jak procházíte denně vaším 30denním testem, tak si pamatujte, that your success will always be measured by the quality and quantity of service you render. že váš úspěch bude vždy poměřován množstvím a kvalitou vámi poskytované služby And money is a yardstick for measuring this service. a peníze jsou ten nástroj, kterým se vaše služba měří. No man can get rich himself Žádný člověk nedokáže dosáhnout bohatství sám. unless he enriches others. Musí pomáhat k bohatství ostatním. There are no exceptions to a law. Nejsou žádné výjimky v tomto zákoně. You can drive down any street in America and from your car Můžete řídit po kterékoliv cestě ve Spojených státech a z vašeho auta estimate the service that's being rendered by the people living on that street. můžete ohodnocovat službu, kterou nabízejí lidé žijící v této ulici. Had you ever thought of this yardstick before? Přemýšleli jste někdy o tomto měřícím nástroji? It's interesting. Je to zajímavé. Some, like ministers and priests and other devoted people, measure their returns in the realm of the spiritual. Kazatelé a duchovní a další oddaní lidé měří své odměny v duchovní oblasti. But again, their returns are equal to their service. Ale znovu, jejich odměna přesně odpovídá jejich službě. Once this law is fully understood, any thinking person can tell his own fortune. Jakmile je tento zákon plně pochopen, každý dokáže vyslovit své bohatství. If he wants more, Pokud chce více, he must be of more service to those from whom he receives his return. musí lépe sloužit těm, od kterých dostává odměnu. If he wants less, Pokud chce méně, he has only to reduce this service. potřebuje pouze zkrátit svou službu. This is the price To je ta cena, you must pay for what you want. kterou musíte zaplatit za to, co chcete. If you believe, Pokud věříte tomu,
you can enrich yourself by deluding others. Že zbohatnete tím, že budete klamat ostatní. You can only end by deluding yourself. Skončíte jedině tak, že sami budete oklamáni. Just as surely as you breathe, Se stejnou jistotou, jako že dýcháte. you'll get back what you put out. Dostanete zpět to, co jste dali. Don't ever make the mistake of thinking you can avert this. Nedělejte nikdy chybu v tom, že byste si mysleli, že to můžete změnit. It's impossible. Je to nemožné. The prisons and the streets with the lonely walk Vězení a zapadlé ulice are filled with people who tried to make new laws just for themselves. jsou plné lidí, kteří se pokoušeli vytvořit nové zákony jen sami pro sebe. We may avoid the laws of man, Možná se vyhneme lidským zákonům, but there are greater laws that cannot be broken. ale jsou vyšší zákony, které se nedají porušit. An outstanding medical doctor recently pointed out 6 steps Význačný doktor medicíny nedávno popsal 6 kroků, that will help you realize success. které vám pomohou dosáhnout úspěchu. 1. Set yourself a definite goal. Za prvé, stanovte si jasný cíl. 2. Quit running yourself down. Za druhé, přestaňte o sobě pochybovat. 3. Stop thinking of all the reasons why you cannot be successful. Za třetí, přestaňte přemýšlet o všech důvodech, proč nemůžete být úspěšní, And instead, think of all the reasons why you can. a místo toho přemýšlejte o důvodech, proč můžete být úspěšní. 4. Trace your attitudes back through your childhood Za čtvrté, vystupujte své duševní postoje z dětství and try to discover where you first got the idea you couldn't be a success. a zkuste objevit, kdy vás poprvé napadlo, že nemůžete uspět, If that's the way you've been thinking. pokud momentálně takhle přemýšlíte. 5. Change the image you have of yourself Za páté, změňte image, který máte sami o sobě, by writing out a description of the person you would like to be. tím, že si vytvoříte popis člověka, jakým byste se chtěli stát. And 6. Act the part of the successful person A za šesté, jednejte jako ten úspěšný člověk, you have decided to become. kterým jste se rozhodli stát. The doctor who wrote those words is a noted West Coast psychiatrist, David Harold Fink, MD. Lékař, který napsal tato slova, je známý psychiatr ze západního pobřeží David Harold Fink. Do what all the experts since the dawn of recorded history have told you you must do. Udělejte všechno, co vám odborníci od počátku dějin řekli, že musíte dělat. Pay the price Zaplaťte svou cenu. by becoming the person Tím, že se stanete člověkem, you want to become. kterým se chcete stát. It's not nearly as difficult as living unsuccessfully. Není to ani tak těžké, jako žít neúspěšný život. Make your 30-day test. Začněte svůj 30denní test. Then repeat it. Pak ho opakujte. Then repeat it again. Pak ho opakujte znovu. Each time it will become more a part of you A pokaždé se to stane víc vaší součástí. until you'll wonder how you could ever have lived any other way. Dokud se nebudete divit, že jste vůbec někdy mohli žít jinak. Live this new way, Žijte tímto novým způsobem. and the floodgates of abundance will open and pour over you more riches than you may have dreamed existed. A stavidla hojnosti se otevřou a zatopí vás bohatstvím, o jehož existenci jste ani nesnili. Money? Yes, lots of it. Peníze? Ano, hodně. But what's more important, Ale co je důležitější? you'll have peace. Budete mít klid. You'll be in that wonderful minority Budete patřit do té skvělé menšiny, who lead calm, cheerful, successful lives. která žije klidný, radostný, úspěšný život. Start today. Začněte dnes. You have nothing to lose, Nemáte nic, co byste mohli ztratit, but you have a life to ale win. můžete vyhrát život.